says, this is my last resort. Sorry. Suffocation, no breathing. Oh, don't give a fuck. Fuck snuck. Co máš? Pojď mu to tak a vohá. Jaká je snuck? To je tak jo, víma, nemůžu. Tak má. Ještě mě je. Ty víš se? To je to, co chci říct, jo. No, prostě. To je tak kol, to je tak kol, to je tak kol, to je tak kol, to je Ja, garma. Muszę go robić. Yeah. Yeah, put it.